Čau, vítám tě u nového videa. Dneska se podíváme na to, kde hledám auta číslo 2, takže druhý díl. Projedeme si další nějaké portály, další nějaké bazary. Dneska tu budu mít hosta, protože přijede i Dan Matějný. Rovnou mu zavolám, protože má zpoždění. Dan vždycky jezdí pozdě. Vždycky. Čes. Čes, kde jsi, kamo? Kamo, za 15 minut jsem tam. No tak ale měl jsi tu být už před 10 minutami. No jako jo, ale víš jak to je. No dobré, tak já počkám. Dobré. Jo. Zatím tak. Čus. Hej, tak ty tady máš Need for Speedko. Mám. Tak dáme? Dáme nostalgii. Zpátky do svých 17 let. Yes. Oh, ale Evo, vidíš? Evo. Pojďme. Vlaky. Jaké zetečko. Tak to je přepal. Dáme kariéru? Jasné. Můžeme si to rozjet, aspoň budeme jezdit. Start new kariéru. To mi tak chybělo. Já vím, já jsem to hrál před 10 lety už, v pohodě. Jo. Jak je ručka? Je to to, ne? Mezerník, je to. Musíme tam dát zavážku, ať to pořádně blokuje. Čes. Jsi, kamo? Kamo, čau, kamo. Co děláš? Hej. Rozjel jsem tady retro. Hodně odsku. Jo, kamo, Need for Speed. Teď už jsem to teď dojíždím do té garáži, kde si vybíráš auta. Teď jsem to rozjel před úplně chvilinkou. Jo, to je úplně začátek, no. Teď si vybíráš auto, ne? No, takže to asi rozhodně brát nebudu. Tak které vem? Nissanka? Jo, vrem Nissanka. Jistotka, ne? Jako Miatka je tež dobrá, ale. Jo, ale Miatka je takové auto pro holky. No, není, já mám Miatky rád. Ale dobré, Nissan, to je mrkačka, kamo, to je dobré. Dobré. Úplně poslední chvíle, ale tímhle vám chcem představit Furbokem Variora. Naše nové auto, budeme s ním jezdit po srazech a po závodech a rozhodně to bude stát za to. Lucky, ale ještě pořád nemáme jméno. Aha. Takže je na vás, abyste vymysleli jméno pro našeho Variora. Přesně, pište nám do komentů po tohle video, jak by se tohle auto mělo jmenovat. Tohle video bude teďka na mém kanále, všechny ostatní ze srazů, z driftů, prostě... Jak vás budeme vozit. Přesně, kde se s tím autem ukážem, potom všechno budeme točit na Furbokem, protože tohle je náš nový maskot, takže budeme dělat body kit, budeme to barvit. Budeme nám dělat spoustu dalších úprav, řekneme vám, co v tom autě je a můžete se prostě těšit na skvělou sérii, protože tímhle to všechno začíná a my si jdeme zajezdit. Zatím čau!